Tak jo, jde to, Jardo, tak pojď na to. Já jsem měl Slavko. Tady Bob dostavit pěknou čočku. Točíš to? Jo. Pojď, on to má poblizí. Čum. Tu máš, Boba. U kamenu, jo. Máš. Víš to? Čom? Jo. Tu máš. Tyhle to bolí. Jeden domů, všechny stránou. You with me, Bonnie. Now. Bobe, to jsou hardcore. Při každý záběru kopec. Bobe, to bude špatně, nebo co? Dneska se nebleje. Jenom Kysel dneska bleje. No, on byl taky dvakrát, ale. Jo, doufám, že se nebudu tady. Ne, tady ne. Nešal. Ale Boba, lehni si. Jedem až za díl domů. Lehni si, Boba. Boba, lehni si, přikryj se. Nazdar. Boba, počkej. Kopec, podrž to. Kopec, podrž to, já ho přikryju. Počkej. Boba, já ti dám ty nohy nahoru. Já tě mám teď nohy nahoru a chci vidět tady pořádnou šauli. Pořádně ho překraj. Ať je Bobovi teplo. Pojď, Bobe. Ale Bobe, žiješ ještě? Spíš, nebo je ti blbě? Co? Je ti blbě a spíš? Pohodě, tak ty, hele. Jeden domů až ten za 4 hodiny, nebo, no spíš za 5, jo? OK, my zase jdem pryč, jo? Začneme si, OK? Ale Bobe, kdyby ti bylo blbě, tak neděj žádnýho hrdinu a hoď to dolů. Hoď to dolů, máš 4 kilo, jo? A máš tady 4 korun na zapotí, tak se tím Ale hlavně to nepolkni. Hlavně to nepolkni, ať to máš tady hned pod soukýbl, tak my zasíháme. Čus.